V sobotu 18. října proběhl na Ležákovce den otevřených dveří, nazvaný tematicky Jak to chodí na naší lodi aneb život ve škole. Tuto akci uspořádala základní škola Ležáků v souvislosti s oslavami 30. výročí založení školy. Akce byla rovněž součástí celoročního projektu Škola na nečisto, během kterého se škola snaží přiblížit prostředí školy svým žákům i budoucím školákům společně s jejich rodiči. Zážitková plavba na krásně vyzdobené lodi byla zahájena v 9 hodin. Pokyn k vyplutí vydal a všechny přivítal kapitán lodi Ležákovky Tomáš Louda. Poté předal kormidlo plavčíkům Tomáši Vackovi, Žanetě Petrlíkové a Karolíně Burešové, kteří přítomné celou plavbou skvěle prováděli. Ze spánku všechny o 9:30 probudili zpěváci z Hlásku. Žákovské posádky si pro všechny návštěvníky připravili dopoledne plné vystoupení. V programu vystoupili a všechny pobavili pěvecký sbor paní učitelky Dany Chaloupkové, ryby z Havaje v podání žáků ze školní družiny nebo slůňata ze 4. A, která předvedla pokus s balónkem. Logopedický kroužek zaspíval písničku Zvířata, jakou máte řeč a do vystoupení se aktivně zapojili i žáci základní školy praktické a speciální, kteří předvedli pohybové vystoupení s názvem Čtveroročních období. Jakub Pacek přítomným zahrál na trubku písničku Když se zamiluje kůň, divadelní kroužek předvedl ukázku z divadelního představení Šípková růženka, na kytaru zahráli a společně zaspívali Aleš Batelka, Míša Adámková, Anička Dušánková a Simona Vobejdová a pěvecký sbor Šviháci si zaspíval s Fokusem. Vystoupili také vítězky soutěže Ležákovka hledá talent. Viola Černá a Denisa Solničková předvedli taneční vystoupení, která dále doplnili Nikola Mrkvičková a Pavla Říhová. Úspěšní karatisté Patrik Hejduk, Jan Hertl a Radek Hejduk zase předvedli ukázky bojového umění a na housle společně zahráli Gabriela Beranová a Adam Krátký. Překvapením bylo pěvecké vystoupení učitelské posádky. Program zakončil koncert Simony Černé a Šviháků. Pro všechny cestující bylo připraveno malé občerstvení i možnost zakoupit si výrobky plavčíků. Cestující si mohli prohlédnout všechny paluby i podpalubí Ležákovky, ve kterých byly připraveny tvořivé dílny, pokusy, práce s interaktivní tabulí a řada dalších zajímavých činností. Sobotní plavba byla zakončena spuštěním kotvy ve 13 hodin.